Dobrý den, ráda bych vám představila krásnou dřevostavbu v malebné vesničce Zlatá, nacházející se zhruba 6 km od Říčan a pouhých 20 km do centra Prahy. Pojďme se společně na ní podívat. V přízemí domu naleznete vstupní chodbu, technickou místnost, koupelnu s toaletou, obývací pokoj s kuchyňským koutem a pracovnu. Celé přízemí disponuje podlahovým vytápěním. V prvním patře jsou tři samostatné pokoje, koupelna s WC a komora. Jeden z pokojů má vlastní šatnu. Budoucí majitelé jistě ocení, že nad 1/3 domu je půda pro uskladnění například sezónních věcí. Dům má vlastní studnu s pitnou vodou a septik o objemu 6 kubíků. Většina materiálů k dokončení plotu a terasy je již k dispozici. Můžete zde vyrazit na cyklový let krásnou stezkou, která vede až na letiště, ale pokud jste opravdovými milovníky sportu, doporučuji krásnou oázu v Říčanech. Pro dnešek už se s vámi rozloučím a budu se těšit na prohlídkách.